Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, jsem tady a Vojtěz. Dneska se podíváme na 27.8. na pana Jimmyho, jak by ho mohla rozseknout tato slečna, anebo konec pana Jimmyho. Pošoukánské. Veľa vás veľmi sklamem. Niektorí sa budete tešiť a budete na to nadržaní, ale... Ups. Ups. Veľa z vás už vie, čo sa ide deť. Takže... Jiminko, dúfam, že keď sa pozeráš, tak... že ti teraz spadne na 24 hodín kamen zo srdca. A... Už len na 23. Na 22 a 3 čtvrtě. Dobre, tak už mám. Já si myslím, že by ten pan Jimmyček měl trošku jít dolů, trošku by si měl dát dolů ten směr a být pokorný. Ale víceméně, když má dluhy, když má tyhle ty věci, to už jsme se tady bavili vícekrát, tak to prostě si myslí, že to asi zachrání, ale v pohodě. 22 a 3 čtvrtě. Musí být člověk, který ho rozsekne. Ale ver mi, že si dopadol na taký kameň, ty pičo a panel, že si kvalitě na nulu pochodil. To bylo docela dost dobře řečeno. Takže pojďme. Je Lenz. O, ahoj. Mhm. Kata bomby? Severa. Neprovokuj, popadneš tu ploku. Lol, ty Slováci, to je moc. Mám taký pocit, že... vydrž chvíľu, legenda, ja musím toto vyriešiť. Vyriešiť. Len keď si tu, v živote som proti tebe nič nemala. A ani by som nemala. A vieš veľmi dobre, ako som sa na prvom streame s tebou o tebe vyjadrovala. Mm-hmm. A viem, že ty máš proti mne veľa. Proti mne. A mrzí ma to. Mrzí ma, čo si na základe toho, že sme nikdy neboli konfrontovaní. Pane Jimmy, vy sa tady furt... Máte nějaký problémy, tady i s holkama dokonce. Mám dvě mezi sebou a verím, že keď uvidíš prostě v nejbližších dňoch, čo se týká tretej osoby, niečo, tak možno aj zmeníš názor, lebo veľa vecí mi bolo povedané aj o tebe. Uh-huh. Ja viem len, vieš, jak to myslím. A veľa vecí mi bolo o tebe povedané presne zo strany pána, co sa pláca po ramenou. Či jak to voláte. Takže mi... on se pláca vůbec celkově ve všem. Myslím si, že by ťa to zaujímalo. Chlástá se penězma. Myslím, že tohle to není moc dobré. Jimmy, co dělá? No a viem, jaká si airbag baba. Herbe, tak viem, že by si to aj riešila, takže tak. Uh-huh. Ja som sa na tom zasmiala, lebo viem, jaká si ty osoba. Jaká si ty osoba, tak to je dobrý. Tak to mňa som moc nezajímá. No, viem, že by ťa to nezaujímalo, ja len vravím, že... Dobre, skrátke to poviem. Nemám proti tebe nič, nikdy som proti tebe nemala, nikdy som proti tebe nešla. Či som na teba žiarila v určitých veciach, áno, ale inak verím, že si nemáme čo proti sebe. Neviem, prečítať. Ty brďo, to je docela dlhý. Alebo čo, už keď si tu, tak ti to hovorím, lebo som na teba nemala nejak šťastie. Tak jako tenhle stream asi bude jako o tom, že něco bude chtít vyprávět o Jimmym, ale nevím, jestli zdali tady něco, bude nějaký vyjádření, což by bylo super dát prostě lidem vyjádření, co chceš teda provádět. 70 lidí.
lajkujeme. Neblokujeme žiadnych userov ani nič, nech si to natáčajú, nech si to pozrú. OK. Presne. Keď budeš chcieť niekoho bloknúť, povedz. Maximálne blokujeme tie také komentáre, hej, zle. Maximálne komentujem ty zlé. What the fuck, ako... Takže ty zlé zablokneš jenom tím stylem. Každý na to může mít jiný názor. Já si myslím, že by každý měl si říct svůj názor. Jako. Já prostě jako sociální sítě jsem nikdy nepochopil jakoby takovou věc, že prostě se tady furt řeší jakoby ty hejtry, jo, víceméně, ale ono to něco dává, jako ty zlí, i ty zlí prostě lidi, který tě prostě provokujou, tak prostě je to tak, jako že bys, ten člověk by si měl uvědomit právě tyhle věci. Okay. Slavě Severan, ty jsi moji budoucí bývalý. Aha, budoucí. Bývalý. Tak, Davidka. Takže. 80. Čakáš do stovky? Niekto tu, oni sa tu poprikutáľajú, lebo to ešte len dojde tam na ten druhý smer. Kamilka, ďakujem. A kým to prejde cez hranice, a kým sa prepne roaming, vieš, tak... Hej, Pikachu, no. Ideme natáčať. Vytri vnútri sa to bude volať. Ono. Mám docela žízeň lidi, takže já se potřebuji napít, jo, takže při tom stýmání si trošku tady napiju. Pivečka, birel, co má Adélka, vyloženě Adélka ráda, polotmavý birel vůbec celkově. Já ho teda mám rád taky, ale že bych ho pil každý den, nevím, jestli bych ho pil každý den. Sa to, ono sa to pekne zo zbierou, vidíš, pozeraj, ja hám 88. Počúvaj, tri flajtra akurát si hrudník. Ktorý to je, aká bageta? Ktorý sa furt niečo? Je ukázané, čo sú relevantné dôkazy, čo sú dôkazy o tom, ako pán Jimmy jedná a komunikuje s ľuďmi, takisto, aké má podĺžnosti. Tak verím, že aj potom si urobíte všetci svoj názor a veľa tých modrých srdiečok odíde. Ako sa Jimmy... Ja si myslím, že sa Jimmy ako pretvaruje, že to dělá pro ty čísla, pro peníze a tak dále. Jo, tam není co spekulace. Jo, Jimmy je prostě pohlcen takovýmhle těma věcma. Prostě tam je toho víc trošičku. Vyjadruje, vlastně nebudeme ho jmenovat, lebo to je pan hermafrodit. To nemá jméno, to prostě to nechodí, to nelezie, to prostě to je. Hermafrodit, lol. Tisíc lidí přišlo, ne, tisíc lidí odjde a tisíc lidí přijde. Mm-hmm. Piču veľkú, moje zlatý. Piču veľkú. Nemáš na toto dosah. Keď si myslíš, že ja sa to zľaknem, ako sa to zľakol každý, povedz mi. Pri mňa si narazil na múr. Ja sa teba nikdy nebudem. Ja nikdy necúvnem. Ďakujem, láska. Nikdy necúvnem. Nikdy sa tebe nepodvolím. A je mi jedno. Je mi úplne jedno. Čo ty chceš vytiahnuť. Ja mám všetko podložené. Rozumieš ma? Všetko, jak datumy, tak časy, tak správy, tak tvoje potvrdenie, všetko. Ty vole, ona má úplne všetko, no. To je práve, že to, že na těch sociálních sítí, když něco vydáš, nebo když něco natáčíš, přesně je všecko zaznamenané a tak dále, nebo co pošleš, tak oni to zneužijou, ty lidi. Já už to znám, přátelé, já už to znám. Ale tohle to je zase v tomhle tom je výhoda v tom, že přátelé, já si myslím, že ne každý by měl toto dělat prostě.
ne každý. Prostě není to prostě správný to, co dělá Jimmyček. Takže víceméně toto je zase dobré, že má důkazy, že má videa, že má záznamy a tak dále. Jo, může to proti němu použít. Všetko. Já ti vravím, že dojebem tě tak, jak ty si dojebal x, y ľudí. Verím tomu, že sa vás, možno, že som sa teraz nevyjadrovala práve najslušnejšie, možno, že som nebola najpríjemnejšia na všetky podržtašky a modré srdiečka. Je mi to ľúto, možno, že nie ste všetci takí, ale uvedomte si jedno, že podporujete to, čo by ste podporovať nemali. Áno, áno, presne tak, ako lidi by si měl uvedomiť, že takového človeka podporovať, když má víceméně tolik jako dluhů vůbec celkově a ještě za ně budete platit ty dluhy, to je úplně nesmyslnost. Každý ať si chodí do práce a vydělává na ty svý dluhy. Jo, chápu, že se třeba dostane, že bude mít v bance dluh nějakým stavem třeba 20-30 tisíc a chce po lidech, jakože, aby mu trošku pomohli. Víceméně tam je to v něčem jiným, ale dluhy, jako je insolvence a co si ty velké částky, prostě velké peníze, velké podvody, to je prostě hnus svinutej. Já sama by som si dala facku za to, koľko som najebala do toho človeka peňazí, čo sa týka coinov, že som to tam strieľala. Ježiš, Coca-Cola, ďakujem krásne. Podporovala... No, ja si myslím, že si... jestli si ho podporovala, tak to je teda taky dobrý. Jako víceméně ten človek si potom uvedomí takový věci, že no, prostě je to tak, no. Mala som svojich ľudí. Mala som tam Guľočku, mala som tam Daniela, o čom vlastne tiež idú famy, ktorého potrebujete všetci vehementne chrániť a neviem čo robiť, lebo ja som strašne zlá osoba a neviem čo. Nemôžem sa ani k tomuto vyjadrovať, sľúbila som to, ale sa zamyslite trošku. Trošičku by vám trebalo dodať sebareflexie a inteligencie. Spíš ti to nedodalo jako trošku to sebevědomí. Spíš ti to sráželo dolů. Protože na toliko, že vysíláte také streamy, které jsou místami na úrovni, tak jsem si myslela, že máte trošku aj v hlavě, ale vůbec. Že lidi jakože nemají inteligenci. Je pravda, že lidi se nechají strašně ovlivňovat těma lidma. Nebo těma streamerama, ne lidma, omlouvám se, ale streamama, nebo streamerama, jsem chtěl říct do prdele, furt se tady zasekávám, sakra, Ježíš, mankote, furt nějaký překlepy mluvení, no, lidi, já si myslím, že ty streameři, to, co dělají, to, co vytvářejí, tady prostě videa, reakční kanály a tak dále prostě, tak si myslím, že jsou jakoby trošku ovlivňovány ty lidi těch jenom z jednoho nebo z druhého nebo z třetího prostě člověka, který prostě streamuje. Jo, myslím si, že ty lidi, jak jsou ovlivňovány, je to prostě tak jako hrůza, jo. Prostě by člověk měl být v pohodě, jo, nedávat někomu prostě peníze. Jo, tohle to jako nemá cenu, takovýhle lidi prostě si neuvědomujou a neváží si toho života a neváží si toho, že těch peněz a ty hodnoty, takže když to tak řeknu, tak to takhle prostě řeknu. Mrzí ma, že som voči vám možno trošku drzá, prísná, neviem čo. Nečítam komentáre absolútne teraz. Ale ja si počkám na to, že keď zajtra po Kopačkovom vyjadrení
alebo po vyjadrení u kopačky, aby ste ma zase... Vidíte to, to bych se mohl taky pak podívat na kopačku. Pana kopačku bych mohl se podívat, co natáčí. Musím se na to pak jít podívat. Co platí? A třeba udělat s panem kopačkou videjko nějaký. No, po kopačkovom, no vlastně po vyjadrení u kopačky si pustím svůj stream a budem veriť v to, že strašně veľa vás, ktorí máte ty pojebané modré srdiečka a ktorí si tak vehementne myslíte, že on strašně trpí a... No já si myslím, že ten člověk netrpí. Tady Jimmy hraje si na city, ale přitom ten člověk netrpí. Má peněz určitě nasráno, někde prostě uložený, někde v bance nebo někde prostě... někde vedle prostě, aby měl, jo. Jak ten člověk může trpět? Nemůže, ničem. Jakým peklom si ten člověk prešiel a jak to má strašně těžké, jak Ježišmaria, jdeme si sbírat slzičky. Slzičky se jí dělají. Jak to nejde a musí na kofi sbírat peněžky od vás lidí, ktorý robíte, ktorý chodíte na osmičky, dvanáctky, ktorý ťaháte denné... Ano, ano, přesně tak. Lidi chodí do práce, dají tady prostě takovému člověku, který prostě vysedává ze dne na prostě jeden den 10 hodin nebo 20 hodin na tom celý den prostě tvořit videa a vy mu tam posíláte prostě prachy. To je nesmyslnost, to je prostě ten Jimmy, je celkově jako zbytečný i k tomu. Jinak bez toho, aniž by měl TikTok, bez toho, aniž by měl tady jako sociální sítě, tak je úplně hovno s prominutím. Takže asi tak. Každý pracuje, já taky pracuju, jo, i když prostě tak se snažím pracovat, mám práci stabilní, jo, a jsem strašně rád za to, jo, víceméně, ale tohle prostě mně přijde úplně jako ty dvanáctky, kdo se dře, jo, a nacpe takhle peníze, tak je totální šílenec, jo, neříkám, kdyby tvořil něco pěkného. Neříkám, kdyby tvořil nějakou hudbu nebo tvořil nějaký pěkný videa, kde by to bylo úplně hezký, ale když on jenom sedí na TikToku a čeká, až mu nasohlej lidi peníze, tak je jasný, že to prostě nejde. Jako to není vůbec jako v tom videu, to je úplně zbytečný, aby dělal nějaké z tém hodiny takhle trávit ten čas. Počne, který máte doma rodiny, děti? Ano, rodiny, děti, přesně. Já třeba tohle chápu, protože já tu rodinu mám a teď, kdybych třeba dal Jimmymu nějaké vztahem peníze nebo zarobil bych tam jakoby ty peníze a dával bych mu a přispíval takovému člověku, tak si myslím, že bych ani tady prostě nemohl bydlet, nemohl bych dát na nájem a tak, prostě, jo, je to tak. Čo jste samoživitelky? Čo prostě... Já nevím, jak vám povedať ještě. Prostě je to hnus, od něj hnus, svinutý. Ale vy mu tam ještě přispíváte a dáváte peníze. Je normální. Vy si to vydriete vlastnými rukami. Ten člověk nerobí nič. Ano, tomu hovoríte content? Ten člověk je úplně zbytečný. Na internetu prostě každý, co je jakoby na internetu a vydělává peníze z toho, je to za mě můj názor, který vydělává peníze na YouTube, no, prostě takových peněz jako
Je to nesmyslnost a ještě z lidí prostě táhat takhle peníze. Je to hnus prostě, je to prostě paradox, ale je to prostě hnus. Že z vás zdíra peníze? Klobuk dole. To vám blahoželám. Myslela som si aj ja. A ja som bola tá ovca, ktorá si myslela, že je to dobrý content. Dobrý smer to má. To je hodne špatný smer. Jenom to na vás nahral. A že ty peniaze z finále chce venovať na nejaké charity a dobročinné veci. Ne. A, ale čo robí pomimo? A ako nepriamo z vás, ani neviem, či nepriamo. On to robí účelovo. Ťahá peniaze. On to ťahá na schvál, že to ťahá peniaze. To je trošku, trošku veľa. Takže verím tomu. Ahoj, láska. Takže verím tomu, že po zajtrajšom vyjadrení u kopačky verím tomu. Ja som zvedavý u tý kopačky nejakým stylem věci, který bych chtěl teda vědět, no. Prostě já se podívám pak na kopačku, co tam vydává teďkon video, nebo potom se teda podívám po streamu, po nahrátí videa, tak se podívám, co a jak dělá a uděláme z toho taky nějaký video, aby jsme prostě měli tady nějaký videjka, jo, aby jsme měli nějakým stylem jiný vyjádření člověka, než je třeba strážce internetu, nebo Jacob, nebo takovýhle lidi, prostě ostatní. Prostě mě to zajímá, baví mě ten content takhle a tak dále. Tomu, že po zajtrajšom vyjadrení u kopačky budete mať všetci otvorené oči a všetci tie pojebané modré srdiečka a tie pojebané BGčka v zatvorkách pôjdu preč. Lebo podporovať toto, ja neviem, ja som osobne žena, ktorá urobila strašne veľkú chybu. K tomu sa tiež zajtra vyjadrím. A takú proste mladou ženskou, proste vyjebe s ní a svinia, tyho. Ja by ho vyjebal taky, tyho. Ja nie som človek bez chyb. Nikdy som to nepovedala. Nikdy, na YouTube to bude. Nikdy som nepovedala, že som človek bez chyb. Ale v živote by som si nedovolila urobiť toto. Nikdy v živote. Okay. Každý máme za sebou nejakú minulosť. Ale však jo, každý nejsme 100%. Chcieť riešiť svoju minulosť a férovo. Každý nejsme dokonalý, tak. To je už o charaktere. A ten človek charakter nemá. On si uvedomte, ešte raz vám opakujem, chodíte všetci do roboty. Živíte svoje rodiny, svoje deti. A vy chodíte tam účelne házať jemu na to, aby on tie peniaze presral. A ešte má tú chrbtovú kosť sa vám vysmiať, nadávať vám do dementov, blokovať vás, keď napíšete podľa neho zlý komentár a proste pritom ste tam nahádzali. Je to tak, je to tak, je to proste tak, je to hrozný, je to fakt příšerný, ale je to tak, přátelé, je to hrozný, jako prostě vy si tady u něj koupíte třeba, dejme tomu, moderátora a když mu pak napíšete něco špatně, tak vás dá do bloku a tak dále, prostě ten Jimmy, to je strašný. Mesačnou výplatu příklad. Stojí vám to za to? No. Toto je to, čo vy chcete. Vy ste prišli na TikTok podporovať streamera zo svojich vyrobených, ťažko vyrobených peňazí. Áno, áno, áno. Oni asi to nechápu, no. Takže asi tak. No nic, vždycky se najde prostě někdo, kdo prostě to tady takhle dojebe. Přátelé, já si myslím, že jsme viděli tady trošku nějaký content ohledně Jimmyho, že ho může dostat teda pryč toho Jimmyčka, třeba bude konec Jimmyho, nevíme co a jak bude. Takže
Dál se na to nechci dívat, protože si myslím, že vy víte, že už je to na YouTube tady prostě daný. Můj názor je ten, že mu tam neposílejte prachy. Radši, když už budete mít peníze, tak radši investujte do rodiny. Nebo když nemáš rodinu, tak radši jdi si zaplavat nebo dělat svoje koníčky, za to by si měl víc, nebo jídlo, nebo prostě užívat si život, jo, a nedávat prostě takovému člověku, jako je on. To si myslím já. Takže můj názor je takový, jak jsem teď řekl, a mějte se hezky a zatím ahoj.